Vítejte. Finanční úspěch není náhoda, ale důsledek porozumění a zvládnutí vlastních financí a moudrého investování peněz. Bohužel se toho ve škole naučíte jen málo a mnozí se to budou muset naučit riskováním a ztrátou těch mála peněz, které je stály tolik úsilí, protože nikdy nebyli vzděláváni v oblasti osobních financí a peněz, aby zvýšili svou finanční gramotnost a unikli tak pasti věčného otroctví svých finančních potřeb, bez naděje na zlepšení své situace. Pokud chcete vědět, jak zlepšit své osobní finance, je toto video určeno právě vám, protože dnes se podíváme na 6 základních kroků k organizaci vašich osobních financí. Jste připraveni? Začněme s finančním vzděláváním a vašimi osobními financemi. Finanční vzdělávání je dovednost, kterou si každý z nás musí osvojit a která často do značné míry určuje váš finanční úspěch. Umění spořit, investovat, utrácet a plánovat své osobní finance je dovednost a schopnost, která má velký vliv na vaše ekonomické blaho. Naučit se spravovat a hospodařit s penězi a osvojit si přístup k penězům je cestou k dosažení finančního úspěchu. Bohužel mnoho lidí, přestože vydělávají spoustu peněz, se nikdy nezabývalo zlepšením svých schopností spravovat své peníze a finance a tak utrpěli ztrátu všech svých peněz. Mnoho lidí však dokázalo změnit směr svého finančního života tím, že uplatnilo jednoduché koncepty, jako je spoření, kontrola výdajů, přípravou rozpočtu a investováním, což jim umožnilo dosáhnout vysoké finanční inteligence a tím i velkého nárůstu majetku. Solidní finanční vzdělání spolu s rozvojem finanční inteligence vám poskytne nástroje k pochopení těchto konceptů a tím i k lepšímu a přesnějšímu rozhodování o svých penězích. Pamatujte, že důležitější než vydělávání peněz je vaše schopnost je udržet a investovat do aktiv, která generují ještě více peněz. Proto se vaše aktiva nebo bohatství neměří podle toho, kolik vyděláte, a už vůbec ne podle toho, kolik utratíte, ale podle toho, co jste schopni nashromáždit v průběhu let. Proto si níže ukážeme 6 definitivních kroků k organizaci vašich osobních financí, abyste mohli spořit a investovat do aktiv, která v průběhu času zvyšují svou hodnotu a generují příjem. Základní kroky k zvládnutí vašich osobních financí. Koncepty pro správu našich osobních financí nejsou vůbec složité. Navzdory tomu však jen málo kdo je ochoten mít dostatečnou disciplínu, přístup a proaktivitu, aby se vzdělával a uplatňoval to ve svém životě. Pilíře, které se musíme naučit, abychom mohli spravovat peníze v našich osobních financích, zejména my všichni, kteří jsme začátečníci, jsou stanovit si finanční cíle, identifikovat své příjmy, kontrolovat výdaje, spravovat svůj rozpočet a nakonec investovat své peníze. Níže se budeme podrobně zabývat každým z nich v následujících 6 krocích. Krok první. Stanovte si své finanční cíle. Při každém rozhodnutí nebo činnosti, kterou podnikáte, se nejprve ujistěte, že znáte důvody, proč to uděláte. Protože pokud si nedefinujete směr a cíle, ostatní vás najmou, abyste pracovali pro jejich cíle a sny. A když mluvíme o osobních financích, není to výjimka, protože budete pohlceni každodenními okolnostmi, aniž byste se dostali kamkoliv. Proto musíme mít jasno v našich finančních cílech a záměrech. Identifikace severu, kam chceme nasměrovat náš finanční život, by měla být první fází, jak začít s jeho zlepšováním. Proto musíte mít jasno ve své situaci, provést vlastní analýzu své současné situace, abyste si poté mohli stanovit cíle, kterých chcete dosáhnout. Zjistěte, co vám chybí, pokud jde o dovednosti nebo schopnosti k dosažení vašich cílů. A můžete v této věci podniknout kroky. V několika předchozích videích jsme zmínili metodiku SMART pro stanovení vašich cílů. Použijte ji, identifikujte několik cílů,
které jsou pro vás důležité, a můžete soustředit své úsilí na jejich splnění. Chybou, kterou lidé dělají, je stanovit si příliš mnoho cílů, čímž ztrácejí soustředění a směr k dosažení svých finančních výsledků. Stanovte si konkrétní cíle, jako je například spoření na zálohu na vozidlo, dům, úspory na investiční účely nebo zahájení podnikání. Stanovte si jasně, čeho chcete dosáhnout. Krok druhý. Určete své příjmy. První věcí, kterou musíme udělat, abychom správně zorganizovali své finance, je určit všechny naše zdroje příjmů. To je základ pro přípravu našeho rozpočtu a určení, kam budeme své peníze alokovat. Určitě máte příjmy ze svého zaměstnání, které můžete identifikovat jako svůj pevný měsíční příjem. Váš plat vám dává větší míru předvídatelnosti při přípravě rozpočtu, a to ve střednědobém horizontu. Jak však doporučujeme nikdy se nespoléhat na jediný příjem, bez ohledu na to, jak jistý se může zdát, protože se stanete otrokem, který musí věčně prodávat svůj čas za peníze. A stěží budete schopni jej výrazně zvýšit, protože ve většině případů bude záviset na faktorech, které jsou mimo vaši kontrolu. Proto musíme zohlednit také variabilní příjem, který pochází z vašich aktivit kromě vaší hlavní činnosti. Začněme s přípravou tohoto rozpočtu. Předpokládejme, že jste se rozhodli jednou provždy uspořádat své finance, což jste dlouho odkládali, a že s tím začnete od nynějška. Začněte tím, že si připravíte následující tabulku, ve které si uspořádáte své finance. Nejprve si uvědomte, že váš plat je váš fixní příjem, který předpokládáme ve výši $1,000 měsíčně. Takže jej začnete zaznamenávat na několik následujících měsíců, bez vyhlídek na růst. A pokud jde o váš variabilní nebo dodatečný příjem, bohužel ještě žádné nevytvořili. Proto vždy doporučujeme hledat alternativní příjmy, které nám pomohou zvýšit rychlost růstu našeho bohatství. Jinak bude tento růst omezen na váš plat, o kterém víme, že obecně roste pomalu. Krok třetí. Stanovte si úspory. Mnoho lidí chce změnit svou finanční situaci, ale když se jich zeptáte na jejich úspory, řeknou, že peníze, které vydělávají, nestačí. Dovolte mi vám říci, že musíte přinést oběť a odložit nebo snížit některé své výdaje, nebo se snažit zvýšit své příjmy, protože není žádným tajemstvím, že bez úspor nebudete moci investovat a bez investic nebudete mít aktiva, která vám přinesou zisky, abyste mohli zvýšit své bohatství a aktiva, ať už je to k lepšímu nebo k horšímu. Tak to prostě je a neexistují žádné zkratky ani tajné recepty. Spoření je začátkem organizace vašich financí a tvoří základní pilíř vašeho finančního vzdělávání, protože od toho bude záviset úroveň výdajů, které si můžete dovolit, stejně jako určení peněz, které můžete investovat. Mít jasné cíle a spořit na své investice jsou nevyhnutelné kroky k vybudování bohatství. Vždy se doporučuje, abyste spořili minimálně 10 až 20% svého příjmu. Určitě si budete myslet, že to je nemožné a že nikdo nemá dost peněz, natož, aby mohl spořit. Právě z tohoto důvodu je spoření první věcí, kterou bychom měli zvážit, protože pokud to necháte nakonec, ujišťuji vás, že vám žádné peníze nezůstanou. Lidé nejprve utratí a z toho, co jim zbude, uvažují o spoření, pokud jim něco zbude, protože víme, že to se nikdy nestane. Proto tím, že nejprve oddělíte své úspory, donutíte se mít pouze 80 nebo 90%, protože vám zbude na výdaje. Mohu vás ujistit, že najdete způsob, jak vést normální život i po spoření, aniž by to ovlivnilo vaši současnou kvalitu života. Toto procento úspor se samozřejmě musí přizpůsobit konkrétní situaci každého člověka. Pokud jste finančně zodpovědná osoba, měli byste před investováním ušetřit na svůj nouzový fond. Obvyklé doporučení je, aby se jednalo o částku odpovídající 3 až 6 měsícům vašeho příjmu, abyste měli rezervu
pro případ neočekávané situace. Pokračujme v příkladu. Nyní se chystáte ušetřit s cílem investovat v budoucnu na akciovém trhu. Proto podle vašeho příjmu 1 000. Rozhodnete se, že budete spořit 20% svého příjmu, tedy $200. Dokud nenaspoříte na svůj nouzový fond, v 15. měsíci se vám podaří nashromáždit úspory ve výši 3 měsíčních příjmů, tedy $3000. Tento nouzový fond by měl být na snadno dostupném účtu a pokud možno by měl přinášet dostatečnou ziskovost, aby se zabránilo ztrátě hodnoty v důsledku inflace. Než budeme pokračovat, pokud jsou pro vás tyto informace užitečné, zveme vás, abyste je lajkovali a přihlásili se k odběru dalších obsahů. Nyní pokračujme ke kroku 4. Identifikujte a zaznamenejte své výdaje. Budoucnost člověka můžete odhadnout. Budoucnost člověka pouze podle toho, na co tráví svůj čas a utrácí peníze. Robert Kiyosaki. Chcete-li identifikovat všechny své výdaje, můžete začít tím, že si je sepsáte a rozstřídíte podle následujících kategorií. Fixní výdaje, které odpovídají výdajům, které se opakují a jejichž výše zůstává v průběhu měsíců přibližně stejná, například výdaje na vzdělání, hypotéku, jídlo, dopravu, platby za služby. Variabilní výdaje jsou výdaje, které se neopakují. Nemusíte je nutně vynakládat každý měsíc, nebo jejich výše je proměnlivá. Například nákup oblečení, zábava, výdaje na zdraví. Jedná se o orientační příklad, protože je na vás, abyste tyto výdaje identifikovali podle svého životního stylu. Důležité je, abyste identifikovali každý z těchto výdajů a zabránili tomu, aby ovlivňovali vaše finance, nebo abyste mohli okamžitě přijmout opatření. Překračujeme je. V tomto příkladu jste identifikovali své fixní výdaje jako jídlo, splátky hypotéky, veřejné služby, dopravu a vzdělání. Pokud jde o variabilní výdaje, identifikovali jste oblečení, zábavu, výdaje na zdraví a výdaje na mravence. Jak již bylo zmíněno, je na každém z nás, abychom upřímně zhodnotili výši výdajů, které měsíčně vynakládáme, a mohli si připravit seznam výdajů a samozřejmě provést odpovídající zlepšení, abychom své peníze využívali efektivněji a vyhnuli se zbytečným výdajům. V tomto konkrétním případě se však budeme řídit pravidlem 50, 30 a 20. Takže 50% příjmu přidělíme na fixní výdaje a 30% na variabilní výdaje. Potom bude $500 z vašeho celkového příjmu přiděleno na pokrytí vašich fixních výdajů a $300 na vaše variabilní výdaje, které byste měli pokrýt z tohoto rozpočtu, pokud nechcete ovlivnit peníze určené na úspory. Krok 5. Rozpočet. V tomto kroku bychom již měli mít vše, co se týká našich příjmů, jaké procento budeme šetřit a jaké budou naše výdaje. Nyní je tedy čas vytvořit v našem rozpočtu prognózu na celé měsíce, jak dlouho nám bude trvat, než dosáhneme našeho finančního cíle. Důležitost sestavení rozpočtu spočívá v tom, že z finančního hlediska máme realistickou představu o splnění našich cílů. Smyslem tohoto rozpočtu je, aby sloužil jako vodítko, kam budeme umisťovat naše peníze. A pokud je v souladu s cíli, kterých chcete dosáhnout, můžeme mít velkou část cesty za sebou. Jak lépe spravovat naše peníze? Nyní jste v příkladu zjistili, že vaše příjmy a výdaje zůstanou po celé měsíce stabilní a proto se budete snažit vyhnout utrácení za zbytečné věci. Takže váš rozpočet bude mít jen malé odchylky a vaše výdaje v průběhu měsíců budou podobné vašim současným výdajům. Na konci 15 měsíců tak získáte $3000 potřebných pro vaše nouzové úspory, což odpovídá 3 měsícům vašeho příjmu. Při sestavování rozpočtu nehledejte přesnost, protože nikdo není schopen odhadnout budoucnost a vytvořit 100% přesný rozpočet. Proto je rozpočet něčím pravděpodobným, ale ne neomylným. Použijte jej jako finanční vodítko, které vás provede vašimi každodenními finančními rozhodnutími
a zajistí, že tato rozhodnutí povedou k dosažení vašich finančních cílů s ušetřenými 0,00 a s klidným svědomím, že máte nouzovou částku. Můžete prostě začít šetřit a přemýšlet o tom, jak byste měli postupovat v další fázi na cestě k uspořádání svých financí. To je naučit se a začít investovat své přebytečné peníze. Krok 6. Investujte. Skutečné tajemství lidí, kteří dosáhli velkého bohatství, nespočívá pouze v jejich vzdělání nebo finanční inteligenci, která jim umožňuje efektivně spravovat své peníze. Ale ještě důležitější je vědět, jak své peníze investovat a být schopen je znásobit, aby jejich peníze vydělávaly ještě více peněz. To je skutečný faktor, který umožňuje bohatým lidem dosáhnout mimořádného bohatství. Pokud chcete zvýšit své bohatství poté, co se naučíte organizovat své peníze a finance, musíte se vzdělávat o různých investičních nástrojích, které existují. Naučit se finanční termíny, svůj rizikový profil a pojmy likvidita a ziskovost, stejně jako finančně analyzovat podnikání. To je způsob, jak snížit možnost ztráty ve svých investicích. Jak říká Warren Buffett, nejdůležitější věcí na cestě k budování bohatství je naučit se ho nestratit. Mnoho lidí ví, jak vydělat peníze, ale nikdy nerozvinuli svou schopnost je spravovat nebo investovat, což vede k tomu, že nevyhnutelně ztratí všechny peníze, které je stálo tolik získat. Finanční inteligence a vaše schopnost investovat je schopnost, kterou byste měli nutně rozvíjet, pokud chcete zvýšit svůj majetek. Vaše cesta k ekonomickému a finančnímu blahobytu není snadná. A to ne proto, že znalosti, které musíte získat, jsou složité, ale hlavně kvůli postoji a disciplíně lidí při správě svých peněz podle priorit, které jim pomáhají budovat zdravé finance. Mnohokrát se však nechají unést okamžitým uspokojením nebo výdaji, protože to proto pracují. A aniž by si to uvědomovali, zbavují se možnosti, že by s těmito penězi mohli prostřednictvím investic vydělat a zvýšit své jmění. Abyste dosáhli lepšího finančního rozvoje, naučte se a aplikujte těchto 6 nástrojů ve svém finančním životě, které vám pomohou vytěžit maximum z vašich peněz a dosáhnout finanční svobody, kdy nebudete muset prodávat svůj čas, abyste získali trochu peněz, ale místo toho budete investovat svůj čas do toho, co opravdu stojí za to, abyste měli plnohodnotnější život a historii navždy. Sdělte nám své nápady na toto téma. Nechám vám také několik doporučených videí. Děkuji vám za váš čas a těším se na příště.